Okay, takže jsem zpátky, já se připojuju na server. No, vole, mám se takže co tady máme? Mám se vrátit na levelu, vole. To budem potřeba na zase utaž, vole, to hodí pak. Kdyby zde byl čurák, tak já měl na sobě 30, víš, vemeno. No tak sorry, aha. Vole. No tak sorry, vole, no, mi tam psem upraští, ty vole, hlavně, kdyby se nechomilo, to kdyby bylo stará, ty vole. Jsem ufláknul zemi. No to vás plákne, no, to vám mladá. Trc, tady máš knihovny, tady máš tohleto, tady máš tamhleto, tady máš tohle, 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 takhle ti zasedu pěkně ty česky a vyliš mi prděla. No já co vidíš, co udělal fakt toho mladá, ty vole, tam si nějaký něco na to řekne, ty vole. Sebral jsem si pěkně diamanty, rubíny, safíry a já jdu do prdele odsaď, ha. Jau. Diamanty jsou tady uložené a se Strongholdem jsme zatím na nějakou dobu skončili asi. Myslím, že ty nemáš náladu vracet se do Strongholdu, viď? Já mám náladu vracet se do Strongholdu, vole. Tak běž hledat. Ale nemáme Ender oči, teda Ender perly. No, do Endu asi ne, no, zatím. Ale víš co? No, to vidím. Nápad, dej si warp otazník. Warp otazník? Jo, jo. A proč by se to na warp jako? Dělej. Warp, mezera, jo, otazník. Jo, jo, vydrž. Jo, prostě nepiš tam otazník. Tak co, jako mám ho tam napsat, nebo tam mám jenom, vole? Normálně jak no. To slyšíš, otazník. Takhle. Cože? Warp, otazník. Arka, si ty si kus vole. Tak počkej, já si zapnu pohled speciální, vydrž vteřinku. Hej, to je vysoko. Jsme tu správně? Jo, jsme tu správně. Když slezeš dolů, no počkej. Když slezu dolů, tak když se podíváš tady, tak tady máme na výběr hned dvě místa. Jo, kde můžeme bydlet? Jo. Jo. Tak, vyber kterou? Která se ti víc pravou. Líbí? Pravou. Pravá. OK. Tam jak je nahoře ten zombík s tím, jo, tak nahoře. Počkej, já toho creepera, když se jim povede ho dobře navést, tak by teoreticky mohl bouchnout a pomoct nám vytěšit kus baráku. Jo, počkej, ty jsi mi jako barák v té skále. No. Jo, takhle. Je bacha, on má lopatku, ten debil. Částečně ve skále. Ale, hele, padá, padá. To je blbeček. Ty jsi angry, vole, ale jsi taky dost blbej a v prdeli teďka právě. Tu, no, a ten creeper, hele, bacha, počkej. Hele, skočil. Taky na něj, vole, skočím, počkej. Nech ho ať bouchne, no tam ať bouchne. On už ale nevyleze, vole. Ješiši. Tohle není terénko za ty blbečko, aby vole lezil nahoru. No ale kamaráde, jakože, než vyskáčeme k našemu budoucímu sídlu, tak se to asi poserem. Hele. Já mám takový nápad. Se jo, počkej, ono to nejde vlastně to, viď? Vzít ty enderperly, vole, z toho. Z čeho? Z toho pohledu. No, tam z toho. No, z toho oni oba zmek tu. Egg of Ender, ne enderperly. Enderperly potřebuješ pouze na jejich výrobu. A z enderperl, nebo z ender eye, bez toho. Krávo blbá, pojď dolů! S těma stejkama, ty hovado. Okej, jsem někde nahoře, kámo. Tady takový příhodné, vole, místečko pěkné. Já jsem tam za chvilku nahoře. To věřím. Nebo respektive... Jseš tady. Ty vole, děláš. No prostě, Arka, co děláš? Co děláš? Což ty trouba? Nejdem nahoru úplně, vole, tady. Ve skále. Tady ve skále? Uprostřed skály? Jako zví... No? Jako s výhledem... Hej, my máme i bazén, jo. No? A počkej, Miko, to pak ještě později udělám, že tady normálně dolů bude quick drop. Nahoru přijdeš, vole, tam bude vozík, to ti, vole, vyveze nahoru, tam ti to zastaví, vole, ty vyvezeš a tě to sleze dolů. To radši skočím, vole. Koukej. Uáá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 á Teď mi právě, vole, zase se bugla míš, vole, přijel pod vodou. Dobrý, už. Ono, vole, občas udělá tudu, vole, a hej, se. Ale panáčku, ale my tady máme hluboký bazén, jako. No. Ty, to je na potápění jak dělaný. Ty kjávo, to je hlubka, nahoru, bublinky, bublinky. Bublinky, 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 bublin
Paráda. Mně si vole na Skype přidá nějaká vole bublinka. Vole nějaká random shit vole holka. Ty vole, ani nevím, kdo to kurva je. No, aby to nebyla tvoje maminka, vole. Je neprý, ahoj mami, co je, vole? Ahoj mami, ne po kom jdeš, vole? No, po kom jedeš, víš, vole? No, já po tvým mám asi těžkou, vole. No, to vím, no, ty jedeš po operatorce z Vodafonu. Ty vám na mě dá příjemný hlas, panáčku. No, a taky něco jinýho příjemného, víš? A dokonce znám i její jméno, heč? No, vole, a vy se těžně nepředstavila, ty blbečku. Ne, tak to vás jsem představil až potom. Jakože jako až hluboce potom. Víš, až jako co hluboce začala polikat, tak pak se představila takhle. Jo, no, ty tam zase něco píšeš do toho chatu, já to nevidím, ty mrzáš. já tam píšu Warpset, vole, a přemýšlím, jak bych to nazval. Nic dobré, kašu na Warp, spawn, a jdu si vypít skobl, nějakej, kobl, stone. To je podezřívavý, vole, jak. Protože... Jako jestli pak chceš, můžeš ten díl vole dohledat, ale řeknu ti, že jako s tím, co zatím máme natočený, vole. Tak to bude extrémně dlouho. Počkej, dělám schody do nebe, vole. To bude vole další, to bude vole další neštvátá, jak se tomu říká, vole, slušně. Slušně a nevědecky, vole, aby to pochopit, aby to malé dítě, vole, nepochopilo. Jak to je postavení? Erekce ne, vole. No já to chtěl říct už, jo, aby to malý děcko nepochopilo, víš, kdyby se nám do někdo díval. A je dobrý, no, dobrý. Vždyť to řekl slušně, vole. Erekce, to je slušný, spisovný nápis. Slušný spisovný přepis, název, ale jsem chtěl, aby to vole malý děcka nepochopili, víš, aby nevěděl, o čem se bavíme, vole. No tak prostě na stojáka ne, vole, že to bude být pěkně vykurvená píčovina, vole, zase. To bude stát, vole. Aby vole, jaký malý děcko nepřišlo, vole. A mami, kdy budu mít erekci? Pepičku, už jsi měl dávno, akorát si prospínkal. A máš popiče? No, ty máš popiče. Nemíku, pojď warp, warp. Nejdu warp, já tě vidím, vidím tě. Nemíku, pojď warp, kašli na to. Asi děláš, už se mě prda s těma názvama, ne? Já tam mám zásoby, a teď jsem se doběh podívat semka také nahoru. No kamaráde, co já mám tady v plánu, ještě to budeš čumět, vole. S tím baráčkem. Četl jsi někdy tady úplný ostrov? Ty vole, jako já čtu asi tak, ty vole, jako ty jezdíš tam na tom, na motorce, takže jako no. No, okej. Okay. Tady úplný ostrov. Krásný, moc krásný, moc krásná knížka od Gilla Verna. Tak Vodžila Verna znám akorát 10 000 mil pod mořem. No, no, on to navazuje pak vlastně, protože se tam potkají s Nemem tí, s Trosečníci, nic není, Trosečníci skoro tady na ostrově. A pak s pomocí vlastních sil a vlastní vynalézavosti a představivosti si vystaví barák v žulové skále. Hej, já vidím mraky. Nebo spíš takový Tetris. To je jak Tetris, ty vole. Jako si děláš prde. Hej, já se na něj můžu šáhnout. Můžu si odkrojit kousek, to nejde, víc. No, a pak vlastně jezd, víť, bebečku. Já vím, vole, že bys mi rád snesl modré z nebe a jsem na to. No tak já už jsem v nebi, vole. Skoro. Už jsem úplně nejvíc. No, ještě nevíš, nejsem, ještě mi to jde furt skákat nahoru. Ty vole, jako... Sorry. Já to tě půjdu. Arkasi, ty zasraný vemeno, vole. Ty já ti seknu, vole, ty poletíš dolů, vole, ty se... Jak seš... Vole, nevíš asi, jak se tam dostat paní dolů, ty. Vole. Hemi, prosím, vím, že ta telefonická z Vodafonu byla pěkná, ale nemusíš teďka při Let's Play masturbovat. Ty vole, Arkasi. Hemiku, klid, ty vole, myslím si, že své pudy dokážeš ovládat. Já ovládám si pudy, vole, ale ne tohle to. To mě tady ty vole už po čtvrtý, mě tím tady vole zneško... Já jsem v mraku. No teď jsem momentálně v mraku, vole. Jseš vole bátej, když jseš v mraku. No ty ho nevidíš, vole, protože to máš vyplý. Já teď si podívám na ten náš baráček, jestli by to nešlo tamhle nahoře, že bysme jenom vysekali stromy, víš? Myslím si, že ne. To by se nevyplatilo. A tak... Já teď, že nejsem zase tak dobrý stavitel...
aby vole postavil nějaký barček. Máš kousek masa? Mám. Hoď. No, vole, dík. Dobrý, stačí. Mám jenom dva hládky. Tak. Protože já nejsem moc dobrý architekt a uzážně na ty kitu, tak to by dopadlo, tyhle, ten baráček. Takže nejsi dobrý architekt, když stavíš docela dobrý haluzny. No, já tady dám přeskákat, vole, já si tady dám ten, ty vole, jak se to jmenuje? Ten moc, jak tam skáčeš, jak pitomec. Warp. Warp, mezera, set, mezera, jméno. Cože? Warp, jestli chceš tady nastavit warp. Warp, nechci. Hemíku. Já vím, jak se nastavuje. Hej. Čum, jak se netrfím, jak se tam rozplácnu, sleduj mi. Sleduju. Tohle by nějak se rozplácl. Emiku. Buddy disconnected from your channel. OK, lidi, já že uklíním, tak se osvů. Dobře, takže zpřísněte teda pak... Dobře, OK, Emiku, klid. Dobře, dohodli jsme se, že když se vrátí, to by pro diváky, jo, informace. Dohodli jsme se... Co? Hemíku? Co? Připoj se. Já se připoju, já se snažím, vole. Protože mezi náma proběhlo, došlo k dohodě, že když mu pak... Vykouřím. Sex, no. Takže se vrátí, takže Hemík se vrací. Debile, vole. Ty vole, já se rozplácnu. Ale jdu na záchod, vole, protože si mě s tím docela nasadá. Takže ty máš nějaký krásný jump dolů, jakou šipku, vole, a mám se s tou pochcal, vole. No to takže jsme viděli. Takže, pause a fk. Stříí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  Taky jsme zpátky a Hemík něco našel, nějaký pískový schody prej. Vidíš to? Pokud tohle není zasypáno MBC vesnice, tak asi bude za totálního debila. Proč bych byl za totálního debila, ty vole, že ty to jsou nějaký schody? Musím být zrovna, bude ten já, kdo ti to řeknu, ale jsi za totálního debila. To nejsou schody. Vylez ven, pojď se něco podívat. Hemíku, sed na to, otoč se a pojď se na něco podívat. Vidíš no. Ten kopec? No. Vidíš tady tu díru? No. A ty schody, jak ty říkáš, tak to je jenom to, že to tady vole takhle pěkně vyrovnává, víš? Takhle, ten kopec jakoby, to je prostě podloží. Takže tady máš zbytek písku a můžeš to zasypat. A já si jdu na studovou sprchu. Ne, normální sprchu, teplou pěkně, pěkný teplá vodička. Z pražský teplárenský. Tak topte, hoši, topte, ať je nás víc. Viděl, ne, ty asi si možná nedíváš na burcajk. Ne, nekoukám. My se s vámi rozlučíme, já se jdu koupat. Zatím, střih! Tak jsem opět tady. Zjistil jsem... Víš, co jsem pustil? Jo. Zjistil jsem, kamaráde, že máme natočený, víš kolik, vole, už to počítat, ty vole, kolik máme natočený. Hodinu a 50 minut videí, vole, to znamená zhruba něco kolem 4. Banzai! Njaf. Njaf, vole, no, hav, vole. A asi si uděláme nějaké zpracování rudy, ještě teďka ve videu. Jo, aha. Teď bych nahovno, mi nahoře zůstal ten boomerang, já jsem ti ho tam chtěl hodit a ono to nějak nevyšlo. Hemíku, počkej. Ale hodil přede mě, ať se zavodem do země. Co nepích, počkej. Stoj, nehybej se. Co děláš prdel, vole? Zahodil jenom na zem, jakoby. On se vrací. To prostě vole asi nezahodím. Nezajímavý, že já jsem ho zahodil. Hej, vole, on se pokud... Normálně, jako kdyby ho chtěl jenom zahodit přede mě. Nosím prášky do země. Okej. Okay. Ano, já to vidím tak dlouho. On se tím vrátí.
No nebo tak. Se proběhneš. Tak. Co nějaké zlato, nějaké železo? A pojď mi hopla. Tak, a jdu dělat pulverizéry a podobné kraviny. No kamaráde, řeknu ti ty vole. Budeš tomu něco potřebovat? Něco náročného? Jak se to vezme? Jakože nějaký materiál, co se blbě schání? Láva, ty vole, já jsem debil. Mami, já tam mám za hůčel. Já jsem pojďal po vesnici. Oni se vole nedaří udělat z grevlu, vole ten, flint. Grevel, co to je? Jo, to jsem taky někde viděl. A teď nemyslím to studio grevel, co vremolíš. A, mám flint. A já mám poušť, a co se skrývá většinou za pouští? Velký hovno! Kecáš, vesnice, vole. A od kdy? Ukázal jsem Hemíkovi tady na nejnovější vynález, tyjo. No já jsem z toho na větvi ještě teď, vole. Uměl jsem nádobí. Oh, takže můžu mít cigarety. Ne, ty už tady mám. Hemíku, takže tichá domácnosti nehrozí, co? No, tak to se mi se 100% jistý po tom videu. To si jako myslím, že budu těžce v ryti. Na tenhle kopr nemůžu šát. Ale? Tady jsou nějaký automatický pochodně, nebo co to je? Jaký automatický pochodně, vole? Nevím, nějaký ohně? To nejsou... To je blbec. To nejsou automatický pochodně. To jsou takové keříky, vole, co takhle rostou normálně běžně. Ale jsem prasata. No, tak jedenkrát by ses mi mohl přinést. Jedno prase jako živý? Mrtvý, vole, možná. Tak víš, jak záleží na to, ty jsi takový prasák, vole, a uchylák na vodafu. Dobrý, tak já jdu na steaky. To bylo teda bifteky, nebo co to je? Prasat. To je úplně ty... No, steaky jsou z hovězí, ne, vole? No, chceš vidět, jak končí prasata většinou? Koho? Víš většinou, jak končí uchylný prasata na vodafon? Hele. Nech Vodafone Vodafonem. Já jsem tu přítelkyni stejně napsal. Že co? No ne, teda jako, že bych si užíval jako s tou, s Vodafoňačkou, ale jako, že... Jako zařizuju po... paušál. Jo, paušál, jo, jo, chápu tě. Chápu, paušál. No. Paušal. To je kuň. Ne, to je prase tohle, žižový. Hej, uděláme černý prasata. Ty jsi blbej, vole. Chci udělat černý prase, vole. Tady se dá obarvit ovce, vole. Nedá se obarvit ty prase. No takhle, že tebe bych, vole, obarvil ty prasáku. Já jsem dobytek, já nejsem prase. To je úplně jedno. Ne, tady se zombík topí ve vodě, to je úchyl. No, po nějakým úchylovi ty radši pomoč. Je toho... Ne, to by možná i stačilo. A tak jako ten paušal, ty, co jsme tady probírali, jako co ti aj nabízela, prej, to není jakože špatná nabídka, ty vole. Hele, neomezený SMSky, 300 mega v internetu, po vlastně vyčerpání tady těch dát, tak se jenom zpomalí. Jo, počkej, takže ona volala obchodně a já myslel, ty vole, že vlastně se to chtěla zaprcat. No tak to ještě nevíme, že jo? Aha. Hemiku, ty kanče. Když ale na to jako, že natáčíme videa, jsi docela takový zprostej, ne se mi zdá. No tak podívej se, když budu slušnej, tak na mě nikdo koukat nebude, protože na slušný lidi, nebo takhle, podívej se, já jsem prostě svůj, přirozený. Přirozený, takže jsi prostě vydlaždič. Nebudu... Já jsem přirozený mrtvej, Arkásko, pomoc! Ty bo, tady je zubíku, pomoc. Jupi! Nepomočím. Nejedno, já jim uskáču. Sice tady vůbec nevím, kde jsem, ale... Je tady prasa, tři prdele, samá kráva, kijava.
A vůbec u sebe nemám batoh plný věcí. Co ve, honí ti zombíci? Kdyby jenom jeden. A má ti tě, víš? Jau! Jau! Ty to už nevíš, jaký když tam víc jsou smíje. Víš? Ale kasi, nechni vejš. Ty vole, já moc si srdíčka ty vemenu. Dej ho na spawn, ty krávo. Dělej, zachraň mi! Seda to, angry zombie, ty píčo! Hemi, kupo, za tebou! Sadil jsem ale díry cipa. No ty krávo, mohli jsi přestat utíkat, vole? Tím, že utíkáš, to ještě zhoršuješ, vole, zvětšuješ naši tamé čanky. Cipní pizdo. No ty krávo, no já tu nebudu, vole. Back! Uf! Utek se vím. Jo, myslíš, že jsem bude tam mladě na vzůřivě do klávesnice. Já napadil tě jít, vole, se domů vyspat. A pak dát lomeno back. Já nenapadně, já se půjdu umřít, doma, já nevím. Ty jsi pako. Jak ono to je? Trc, trc, trc. Ne. Warp. Je to bylo napsaný? Šli na to, vole. Jo. Jak to máte šip v té hlavě, ne? Co? Vzadu z hlavy ti trčí šip. To mi netrčí z hlavy, ale z ramene, vole. Jo, počko, ne, to máš na hlavě, víš, zabudlý. Jsi až pr... Ale, fakt, čo ještě? No. To máš přesně po všičce. Ne, Miku, vylez ven, koukni. Koukni, vole, tak, tak jenom si tak stoupnu, vole. Ach, a počkej, čije, já... ach, čije. Já vím, že chčije, já si musím upít 100. A se na 21 stejku, taky upeču, a se potřebuji najíst. Jo, sorry ty vole, já myslím, že... Hej, já ti normálně jebnu. Poslouchej, ale vole, zkus vole jít se F5-kou vole dozadu, no. To... Vypřeji všem kafláknu ty ohně, tady jsou. To si děláš prda, to jako budem žerát, jo. No, na co pěžeš ty cobblestony? Co? Ale co, na co pečeš ty cobblestony? Já nepeču kobl. Co je? Já se ti říkal, že to tam potřebuju naházet, aby se to vypeklo. Jaký cobblestony? Že se potřebuju najíst. Já cobblestony nepeču. A dva jsou v prdeli, vole. Kdo dva? Co dva? Vole, zase máš ty, stejnak vole, bez tak. No jasně. Arkasy! Tady máš, já ti to vyhazuju, vole, ty čumíš vole jak půl do toho. Ty čumíš vole jak tu vás nudlí. Jaký čumíš jak půl prdel z gačí, vole? Jsem ne, vole. Ti vytřepu prdel z gačí od Gucciho, vole. No ty pítle. No to ne. No, a nemám žudry, vole. Ty vole, kam jsme zli ty žudry? Jaký zas šutry, vole? Vezi se bude blbej, ne ty vole? Co děláš, já tohle nechci. Říkal, kam ti zmizí šutry, jak jsme dělali šutry. No jasně, vole, plásti se třeba crafting table, vole. Blbej. Ježiši, tak už mi trošku hrabe, nemě bejt. Trošku? Trošku? Ale mě jako vážně hrabe, tyjo, ale moc. Trošku? Vole, ty si vybíjel celou knihovnu, vole, Bůh ví, co to v té knihovně, vole, bylo za prastarej prach, ty vole. Čiže se tam, vole, načišel. No, vole. No, ty jsi šikulka, mejdlo, no to je teda hezký. Jaký mejdlo? Výborně. Co? Opak, jak nám stává. Facebook. Okej. Okay. Budu potřebovat cobblestone, budu potřebovat dřevo, to pro všechno mám tady, tak. Dobrý, tak. Au, to byl nepříjemný zvuk. No, to se strčí akorát telefonu na běžky.
telefon, telefon? Někdo strčí? Někomu? Víš co? Tady si prdel máš, nemám hezčí meč. Ty máš vojek ze Zvězdných válek. Unicipe, nevidím na crafting. Vodafon. Ty, jak bylo to jaro na zajíce, vole, ta reklama od Vodafonu? Nevím. Už to fičí. Už to fičí, si pražíš jako čarem. Pojď mi, pojď. No, nemyslel jsem pod mýho Pavole. Do prdele. Ty velikonoce, vole, ten velikonoční, vole, ten. Ale vteřinku lidi, já to stopnu, asi to mají najít na YouTube, a ono má chuť mu to zanotovat, ty vole, od Vodafonu, reklamu. Vteřinku. Dobře, sobě, rozkaše, majca, dej si do kaše. Hrvníku, dáš si... dáš si majca do kaše. Hrvníku. Počkej, dělám bordo v Českách. Dopřeješ si rozkoši, dáš si vajca do koše. Ty vás to nemůžu. A tohle by teoreticky tady mohlo být. Vidíš se, ne? Tady na vrf mini. Tady je co? Dopřeješ sobě rozkoši. Hej, my máme strašný bordo v Českách. No počkej, vole, až udělám ten náš rádoby třídicí systém. To bude, vole, systém, kdy ty budeš mít takhle, od jedné stěny, vole, až po druhou stěnu, vole, po, prostě stěnu, plnou truhel všelijakých. 10 diamantů jenom a 24 rubínů jenom. A v těch truhlách budou uklízený věci, respektive uklízený tak, že tam bude totální bordel. Jenže, pozor na tady šajmy na tu páčku, vole. Jenom, co tady, vole, cvakal? No to je to. Koukal jsem tam na ten třeba. No, nikl, vole. Tiny pile of nickel dust, vole. No, tak to rovně je tady ven, vole. Protože když bych se ve stu udělal tiny pile, tak to pak, vole, musím takhle spojovat hezky do niklu. Zpátky. No, já jdu na dřevo. Víš, na dřevo, dřevo, kucůre. Škoda, že tady, vole, není Lukáš, vím, přezdívám ve třídě bobr. Tak to já si taky skočím. Hej jo, ty vole. Něco se nelíbí tady, tak je extrémně tady ten strom, vole. No, za chvilku asi dotočíme. Protože koukám, že Emíka netočím, ale vytáčím. Víš, Emí? Já asi jo. No, asi jo, vole, ty už jsi taky pořád, vole, vedle z toho telefonátu, viď? Ty vole, to bude až to bude něco, vole, co by myslím za epický název těch dílů, vole. To schválně, vole, se podívám, v který části to bylo, vole. A schválně vystřídím tu nejlepší část toho, vole, a hodím ju normálně, vole, jako toto. Já to taky asi vystřihnu, vole, hodím tě jako toto, vole. Hodím, že na loku, viď? Kapitáne. Perverzní kapitán, zajímají ho. Bože můj. Tudurum, hovor, hovor, vzem se zpátky.